pozor. Horoskop. Výborně. Verča! Oběma rukama, jo? Vyrovnáváme záda. Boom.
Běží nebo co? Už. A plítvám řádky, co jsou, že už mi doma neotevřou. Tak a hnedka jedem. Thank you.
Máš zelenku dobrou? Jo. Za minutku, za dvě, za tři, točíme každého, kdo přijde.
taky nejleze. Dobrý výhoz. Dobře, pojď ještě. Dobře, domino. Jo! Ale dělej! A to byl dlouhý pas přes celé hřiště. Obsad si. Pojď. Ještě. Už to dám. Naspěl, pojď. Ne, to... Nikšo, nikšo, ale dej mi kola. Ale to nejde. Na prvním místě se umístilo družstvo číslo... Musím poskrat, ještě, jde. Jedna. Jo! Thank you.
já to tam mám, jestli bych nechtěl udělat velkou dírku. Tak děkuji. Mm. Taky děkujeme. Děkuji. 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 Děkuji.